Jak už možná víte, od 13. října 2022 bude v kinech náš film Civilizace a nebdobrá zpráva o konci světa. V rámci blížícího se datu premiéry začali jsme se s Miroslavem Bártou střídat v natáčení krátkých rozhovorů s experty z různých oblastí a bavíme se o tom, kam se z jejich pohledu posouvá dnešní svět. Je to takové rozehřívání před uvedením do kin. Minule jsem rozhovor vedl já, dnes ho vede Miroslav. Pan inženýr Míl, dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Děkuju, že jste přijal toto pozvání a já si velice vážím, že zrovna vy jste měl možnost i o své dovolené prostě si najít čas na toto 20-minutové povídání. A já jenom pro ty, kteří náhodou nevědí, co všechno máte za sebou, tak připomenu, že jste absolventem prestižní České technické školy Českého vysokého učení technického v Praze. A pracoval jste mimo jiné několik let jako ředitel ČESU. Máte za sebou vykonávání velice významné a ještě více asi stresující funkce zmocněnce české vlády pro jadernou energetiku. Působíte jako vyhledávaný odborný konzultant, ne každý k vám získá přístup, to je také nutno říci, a v neposlední řadě máte za sebou úžasný život, kde jste se zabýval a zabýváte i nadále různými formami energie a tím, jak technologie energie ovlivňují náš svět. Takže děkuju za to ještě jednou a začnu hned první otázkou, která mě ve vašem případě eminentně zajímá, respektive váš názor, protože zdá se, že žijeme v době, která se od těch posledních desetiletí, která nebyla nudná, ale rozhodně neměla takové parametry jako ty poslední 3-4 roky. To znamená několik vln koronaviru, 24. únor letošního roku zahájení ruské invaze na Ukrajinu, která ze dne na den změnila geopolitiku v celé Evropě. Myslíte si, že to, co zažíváme v posledních letech, je jenom běžný výkyv, vlnka na nějakém našem vývoji, nebo že skutečně se svět, tak jak to bylo i v minulosti opakovaně, prostě skokovitě proměnil a vstupujeme do doby, která nemusí být nutně horší, nemusí být možná ani lepší, to záleží na nás, ale bude v mnoha ohledech, v mnoha strukturálních parametrech úplně jiná. No teda, jste tím, že jste zmínil, že doba nebyla nudná, tak jste mě teď přivedl k tomu, co vždycky říkal můj tatínek. Chtěli tě Pán Bůh potrestat, tak zajistil to, aby si žil v zajímavé době. A ona, když je doba nudná, tak je to mnohdy nejpříjemnější, co může být pro tu společnost. A naši předkové měli fakt výhodu v tom, že prostě po staletí se nic zásadního neměnilo z hlediska vývoje společnosti s výjimkou toho, když byl nějaký válečný stav a bohužel ty bojůvky byly dost často, ale co se týče konkrétně ty otázky, tak já bych řekl, že se určitě nevrátíme k tomu, co bylo, to je takový těšínský jablíčko od některých politiků, já moc tomu nevěřím, nebo spíš vůbec ne. Ta Evropa se určitě změní a bude se měnit. Určitě existuje řada thinktanků, který už připravují jaksi nové pojetí, nové struktury, novou filozofii, která bude odpovídat té době a k tomu, co v podstatě teďka došlo. A jestli to bude lepší, já bych řekl, že ano. Jsem v tomhle optimista, řekl bych, že ano, protože to poučení je v podstatě široké, je globální. Co se může spíš stát, řeknu, v celém světě, je urychlení toho vývoje, který kdysi už byl předvídán jako tak známý pojem střet civilizací. To je to, co si myslím, že je věc, která může akcelerovat. To neznamená, že to bude během 5, 10 nebo 20 let, ale dá se očekávat, že v řádu 30 až 50 let prostě nejpozději bude docházet k daleko větším konfliktům, širším řekněme, těch určitých bloků, které už takto byly popsány. A takže z tohohle hlediska bych řekl, že Evropa zcela určitě se změní. Změní se její vztah vůči okolí. Myslím si, že bude sebevědomější bez ohledu na permanentní kritiky a oprávněné výhrady k tomu, jak Evropská komise, Evropská unie funguje. A že to bude jenom na nás, jestli jak si ji budeme směřovat trošičku i někam tam, kam se nám to líbí, protože kritizováním to nezměníme a můžeme to změnit jenom naši větší, aktivnější roli. A to, že malé země to udělat mohou a mají na to, to je reálná zkušenost a bude to jenom na nás, není to na nikom jiným. Pokud se budeme chovat, tak jsme se v nedávné době chovali a budeme tu příležitost míjet, budeme bráni jako ty, kteří ani neví, co nechtějí, tak to je pak velký problém, ale říkám, v tomhle jsem opravdu optimista, myslím si, že tuto příležitost už využijeme. Nechtěl jsem upřímně řečeno slyšet nic jiného, takže za ten optimismus. Jsem na dovolené. Tak... A je to znát už, takže dovolenou můžeme všem jenom doporučit. Já mám za sebou dneska jenom sekání trávy, ale taky mě to naplnilo optimismem. Zpátky ale k energiím. Posledních, řekněme, 150 let zažíváme nejen v západním světě, ale dá se říct v širším okruhu kolem nás obrovský vzestup životní úrovně, který je daný, alespoň pro mě jako laika, počátkem masivního využívání fosilních paliv. Konečně první komerční vrt nebyl na východě Spojených států ani v oblasti Saudské Arábie, ale kousek od nás v Polsku, což se málo kdy říká, málo kdo to taky ví. Já jsem byl poučen geologem, takže energie, nebo takhle, technologie spojují svět, toho jsme svědky každý den. Energie nebo zdroje energií a jejich kontrola naopak svět rozdělují. To taky teď můžeme zažívat ve zvýrazněné podobě de facto každý den a netřeba to více vysvětlovat. Jako energetik, který zažil několik desetiletí v oboru, jak vy vnímáte nebo díváte se na naší budoucnost ve střední Evropě právě v oblasti toku energií a jejich využívání s perspektivou 5-10 let. Tam se na to jako normální člověk, jako občan, protože většina z nás má rodiče ještě, většina z nás má i děti, má tím pádem svoji zodpovědnost a jak jste sám naznačil, buď můžeme chodit do hospody a nadávat, anebo něco dělat. Tak jak vy jako expert vidíte nějakou střednědobou a vývojovou linii? No, základní otázka je, jestli se nám podaří vrátit se k respektování fyzikálních zákonů a v podstatě přírodních podmínek. A budeme-li k tomu přistupovat tak, abychom skutečně realizovali věci s nějakou nákladovou efektivností anebo na základě čistě jenom nějaké ideologie, nechci říct náboženství přímo, ale ideologie sama o sobě není nejšťastnější věc pro oblast, která prostě musí respektovat fyzikální zákony. Tohle bych řekl, že je podmínka, která musí být splněna k tomu, abychom se vyvíjeli způsobem, který je smysluplný. Něco ovlivnit můžeme, něco ovlivnit nemůžeme. V každém případě bychom měli mít jako základní doktrínu, jako bych řekl, energetické bezpečnosti České republiky definovanou tak, že bychom měli být maximálně nezávislí na našem okolí a maximálně potřební pro naše okolí. To jsem nevymyslel já, ale to být nezávislý a být potřebný, tak aby vás se někdo v uvozovkách bál, tak to už dělal Přemysl II. A myslím si, že tohle je Tohle je cesta, kterou by se Česká republika měla držet. V logice spíš v dnešní době tak, že budeme mít dostatek zdrojů, maximum zdrojů na svém území, po případě budeme mít suroviny pro výrobu energie na svém území a budeme důležití pro naše sousedy, pro naše partnery. Abychom mohli být nezávislí, tak když začnu tím, co zažíváme každý den, tak je to pochopitelně schopnost dopravovat pohonné hmoty, to znamená ropné produkty. Takže standardně 1-2 trasy ze spolehlivých bezpečných zemí a základní 2-3 zdroje, které do těchto produktovodů dodávají. U plynu je to stejný příběh. Podařilo se nám ve velmi krátké době dojednat dohodu s Německem, to bych řekl, že ohromný výsledek a Němci se zásadním způsobem mění. Podařilo se nám dojednat dohodu v Holandsku s Polskem. Pamatuju, že proti tomu byl ohromný odpor, protože bohužel ta vláda jakákoliv pod tlakem vlivových skupin, a to je největší nebezpečí pro naši energetickou bezpečnost, že budou vítězit takový ty obchodní a dílčí zájmy. Potřebujeme udělat dohodu ještě směrem na jih, to v každém případě, to znamená přímé připojení propojení do Rakouska a propojení dál k Středozemnímu moři. To je pro nás klíčové a neexistuje argument, který by byl proti tomu. V oblasti elektrické energie naší výhodou je, že nejsme závislí při výrobě elektrické energie na plynu. My máme velkou příležitost skutečně mít energetiku postavenou. Ne, že by to bylo to nejlepší, ale vzhledem k tomu, že je to podporováno za hranice, bych řekl, ekonomické efektivnosti, a to teda hodně, ze strany Evropské unie a řady dalších zemí i našich sousedů, tak jednou částí budou obnovitelné zdroje, tou druhou částí bude jaderná energetika. V tomto případě ale malá jaderná energetika v menších výkonech, protože nemůžeme mít všechno soustředěné jenom ve 5 velkých blocích, tak aby ta soustava nefungovala. A stali bychom se okamžitě extrémně závislí na funkčnosti a aktivní, pozitivní spolupráci ze strany našich sousedů, a to v každém okamžiku. To je věc, která, aniž bych chtěl být příliš odborný, tak to je skutečně záležitost, která pro fungování v době krizí není nejlepší. Ta soustava by měla být schopná fungovat sama o sobě, protože nežijeme jenom v době, kdy je všechno růžové, ale i v dobách, kdy ta krize může začít. Takže já bych byl optimista v tom, že máme veškerou příležitost k tomu, abychom, řekněme, teď příštích 12 až 20 měsíců, kde nám hrozí především nedostatek plynu, tohle období přežili. Můžeme jenom litovat, že jsme nedokázali prodloužit kontrakty s Norskem, že jsme nedokázali udělat tu dohodu s Polskem, že nerespektujeme energetickou politiku, kterou všichni schválili drtivou většinou v Poslanecké sněmovně před 10 lety a nikdo ji nerealizuje. Takže je-li něco slabinou těmto plánům je, že je budeme realizovat s takovou liknavostí, s takovým tím, že v podstatě si na to jakoby hrajem. Já si to vždycky věci musím zjednodušit, připodobnit k fotbalu nebo k hokeji. No prostě budeme jako útočit, ale že bychom jako se opravdu vrhli do vápna, rohali se o každý balón a trávník nám hořel pod nohama, to zrovna prostě jako vidět nebude. A takhle člověk viděl řadu zápasů, ale tohle je věc, kdy prostě musíme být schopni to zvládnout. A alfa omegou pro všechno v tomto případě je funkčnost státu a státní správy. To selhání, ke kterému došlo v celé Evropě, nebo selhání v podstatě státních institucí, které nechaly politiky realizovat kroky a opatření, které v podstatě byly v rozporu s tím, co ty státní instituce měly zajišťovat. Ať už je to případ České republiky, ale vemu i to Německo a vývoj některých jiných zemí. A ukázalo se, že byly země, které prostě takové chyby nedělaly, kde ta státní správa, kde ty odborné instituce prostě dokázali velmi důsledně jít k politické reprezentace a vysvětlit jí, že takhle je to špatně. Takže já bych řekl, že tohle je docela slušná příležitost pro nás, abychom se posunuli dopředu, ale základem je skutečně respektovat fyzikální zákony. V momentě, kdy zvítězí ideologie a zapomeneme na respektování fyzikálních zákonů, tak s pláčem nad výdělkem a úplně možná takovou poslední poznámku, mě to vždycky úplně dostává. Velmi se diskutuje o vodíku a všimněte si, v diskuzích se vypráví o tom, že vodík bude zelený, modrý, hnědej, žlutý, já nevím jaký. Dáme tomu hromadu barviček, to by to pořád stejný vodík. A vůbec nikdo neřeší to, že abyste dostal vlastně z energie vodíku 1 kWh, tak do toho musíte minimálně 3 kWh nacpat svým způsobem, jinak se to nazvat nedá. A ekonomická efektivnost toho projektu je prostě mnohonásobně úplně mimo realitu. Plán, že do 15 let všechno bude fungovat v momentě, kdy nemáme ani poloprovozy, je prostě nemožný a objemy, o kterých se hovoří, jsou takové, že v podstatě by to znamenalo, že rok nemá 8760 hodin, ale že má rok přes 20 000 hodin. Tenhle výpočet udělali pánové na ČVUT a je fascinující, že lidi ztratili schopnost kritické analýzy, že nikdo ani nebyl ochoten se nad tím zamyslet, že to je prostě celý od počátku nesmysl. No a protože pro normální lidi takový popis velmi komplikovaný, tak já jsem se to snažil třeba u mě doma vysvětlit tak, že je to asi tak, jako když vemu 3 bochníky chleba, každý stojí 50 Kč, donesu ho do pekárny, donesu tam, odložím 3 bochníky, každý za 50 Kč a vemu si jeden a zaplatím za něj 300 a půjdu domů. Takhle je ekonomicky a efektivně, účinnostně, energeticky bych řekl, ale v tomto případě z hlediska chleba smysluplný vodíkový hospodářství v dnešních podmínkách. A v momentě, kdy na to nasadím veškeré technologie, utratím 100 miliard, aniž bych věděl, že ta věc bude fungovat, což mám předpoklady, je hezké, tak prostě extrémně riskuju. To znamená, pokud se vyhneme těmto ideologiím, budeme se držet fyzikálních zákonů, ekonomické efektivnosti, tak jsem přesvědčen, že jsme schopni to zvládnout. A výhodou naší země je, že my tenhle experiment nemusíme dělat. To znamená, máme to opětně ve svých rukou a bohužel je to o funkčnosti státní správy, samospráv a je to potom o schopnostech investora a pochopitelně těch dodavatelů, ale základem funkčnosti té země je funkční státní správa. Bez ní se žádný projekt tohoto typu v podstatě realizovat nedá. Určitou naději mi dělá to, že prostě ten stát byl schopen za pár měsíců dojednat to, co prostě 10 let nikdo nedělal. Ostudou je, proč to nedělalo, a to je teď jiný příběh. A je to hodně o lidech, jak všichni víme. Dostaneme se k tomu a státní správa předvedla to, co umí, respektive to, co neumí v době covidu, takže ty obavy jsou asi na místě. Ale my ve filmu Civilizace mluvíme o celkem 7 zákonech, z toho ten jeden se zabývá technologickou determinací vývoje každé civilizace a závislostí z každé civilizace na zdrojích. Kde vy vidíte, protože jsme to zažili několikrát od francouzské revoluce, kdy přišel jeden revoluční objev, který skokově vlastně změnil fungování společnosti, vemme si jenom inovaci Wattova parního stroje. Kde vy očekáváte, že ta skoková změna může nastat? Je to oblast vývoje ukládání energie, tak aby jsme si ji mohli, protože energie je všude kolem nás, tak aby jsme si ji mohli vždycky vzít v okamžiku, až budeme potřebovat? Nebo je to třeba oblast, o které se taky mluví už několik desítek let, to znamená jaderná fúze, tokamak. Asi se shodneme, že vodík to na dlouhou dobu nebude. Tak kde vy jako odborník, nebo do čeho vy vkládáte největší naděje, kde vidíte největší perspektivu v tuhle chvíli? Já jsem měl to štěstí, že jsem jednou předsedal hodnotící komisi Evropské komise na téma projektu v Kadaráš ITER. Jsme hodnotili opatření pro budoucí výstavbu a zajišťování toho projektu a to, v jakém je stavu. Ta zpráva se moc nelíbila, a protože jsme tam napsali bez ohledu na obchodní zájmy řady účastněných nebo jakékoliv jiné další, to, co jsme si skutečně mysleli, že by bylo správně. To vysvědčení nebylo nejlepší a ukázalo se, že naše předpověď, že to bude nejen později, ale i o 1/3 dražší, byla ještě překonána. Ale ne z toho důvodu, ale já se skutečně nedomnívám, že jaderná fúze bude to, co změní svět energie a pohne. Je to extrémně sofistikované zařízení, které bude schopno bezpečně a spolehlivě provozovat možná 5-6 zemí na světě, nemluvím o tom, jestli vůbec budou schopni provozovat ekonomickou efektivností. Jestli bych v něco věřil a na něco se soustředil, co skutečně je klíčem k energetické soběstačnosti a výraznému zvýšení, jako řeknu, životní úrovně v celém světě společnosti, tak je to oblast ukládání energií. Myslím si, že ten, kdo skutečně přijde, ať už především, ona to není ani tak otázka technologie, jako spíš materiálu. To znamená s materiály a technologií, která bude nejefektivnější pro ukládání energie, tak to bude zlomový moment. Absolutně zlomový moment, protože baterie, jaksi v logice, které jsou dneska, to je dobrý, pokud to máte někde doma, máte extrémně hodně sluníčka, máte ještě dost peněz a já nevím, spoustu dalších věcí a nemáte komplikovanou spotřebu doma, ale v momentě, když slyším, že někdo hovoří o tom, že baterie budou zálohovat pomalu celou energetickou soustavu, tak prostě vrátil bych ty lidi do škol. To prostě není dost dobře možný. Taková soustava fungovat nebude, to bude fungovat, když to budete mít jenom doma pro sebe, ale to je tak asi všechno, nebo možná v rámci nějaké vesnice, ale nesmíte na to napojit místní pekárnu například velkou. No, ale vrátil bych se k otázce, ta odpověď je, jestli něco, tak to bude oblast ukládání energie. To bude ten grál, který zásadním způsobem může změnit a posunout to lidstvo výrazně skokově dopředu. Ten náš rozhovor nádherně plyne, podobně jako příliv nad vaší hlavou na obraze, ale musíme se bohužel, alespoň pro dnešek přiblížit ke konci. Takže bych vás poprosil ještě o jednu kratší odpověď na otázku, kterou si také umíme všichni představit, protože v oblasti technologií a toho posunu lidstva hrají vždycky zásadní roli specifické osoby, osobnosti. Není to o velkých skupinách, je to skutečně o jednotlivcích, kteří přijdou a něco prosadí. Jenom si představuju legendární přednášku Steva Jobse, když uváděl na trh první iPhone, což byla skutečně přelomová událost, ale máme tady Edisona, máme tady Elona Muska. Jaký je váš pohled v dnešní době, když se opět podíváme kolem sebe na roli osobností? Protože třeba v Americe můžeme vidět, že politika není už výsostnou doménou pouze profesionálních politiků, ale vstupují do ní elitní hráči z oblasti armády, z oblasti technologií, z oblasti vědy. Tak jak vy jako Středoevropan vnímáte tu budoucnost nebo i současnou roli konkrétních jedinců ve vývoji naší společnosti? No, já bych určitě, to celá bezpečně souhlasím s tím, že vždycky je to o lidech a vždycky si vzpomenu na asi nejvýznamnější britskou osobnost Sira Winstona Churchilla, který prostě svojí vahou osobnosti a svojí schopností prostě bych řekl, že otočil válku. Možná je to příliš nadnesené, ale bez jeho povahy a toho, že byl ve správný čas na správném místě a přežil miliony skandálů, které byly předtím, a ta jeho životní zkušenost prostě by Anglie dneska nebyla tím, čím reálně je. A když jste zmínil ty lidi, který jste zmínil, tak vlastně My děláme osobnosti z lidí, kteří jsou krátkodobými rychlokvaškami, celebritami, nebo z lidí, kteří sice mají charisma, ale jsou to populisti, dobrý showmeni, to je fajn, ale to je asi tak všechno, to se omrzí. Zatím musí být práce, zatím musí být znalost, zatím musí být výkonnost, zatím musí být prostě schopnost naplňovat tu vizi, kterou ty lidi deklarují. A to byly ty tři, který se zmínil, ať už to byl Edison, ať už to byl Steve Jobs, ať už je to Elon Musk, ale spousta dalších. V České republice bych řekl Tomáš Baťa, Jan Antonín Baťa. To je tak fascinující příběh, že do dneška nechápu, že nebyl natočen v tom filmu Hollywoodu. My jsme těch lidí v České republice měli daleko větší počet, nejen za první republiky. A je to vyloženě o lidech, že přijdou z vizí a jsou schopni pro tu svou vizi dostat podporu ostatních. Nabaluje se to na ně jako sněhová koule, to znamená, oni řeknou, jdeme prostě tímhle směrem, jdeme na severozápad a každým dnem, každým okamžikem přesvědčují okolí o správnosti ty cesty. To je na tom to fascinující, že to prostě musí denně vysvětlovat. A musí to nejdřív vysvětlovat ve svém nejbližším okolí, širším, nabalovat a získávat větší a větší podporu. Pan Churchill fungoval na základě toho, jakou měl životní zkušenost. Jeho životní dráha byla obdivuhodná a on vlastně čerpal z toho, co zažil. A já když takhle na tohle téma mluvím, tak vždycky vzpomenu, když jsem přišel, jsem se vrátil v roce 2000 do ČESU jako ředitel, ta firma byla v rozkladu, já jsem byl 6. generální ředitel za 18 měsíců a přede mnou to x lidí odmítlo, protože to nikdo nechtěl dělat a lidi se báli. Bylo to neskutečné. A vlastně vy musíte udělat ty změny rychle. To znamená, během 3 týdnů jsme se v nejužším kruhu domluvili a aby ten nástroj fungoval, což byli ty lidi, tak my jsme snížili počet vedoucích zaměstnanců asi o 47% během 3 týdnů. 27% zaměstnanců z vedení se propustilo, protože v ten moment ty lidi začnou dělat to podstatné. A začali jsme vysvětlovat, co je třeba dělat, protože my jsme měli 1,5 roku do otevření energetického trhu. A firma musela přestat fungovat, jak byla zvyklá, to znamená, prodá se všechno, co se vyrobí, a obchod tady byl pro výrobu. Muselo to být naopak. Výroba bude pro obchod. To byla kardinální změna v myšlení všech energetiků v celé zemi v té době a hlavně v takhle velké firmě. No a tak nejjednodušší cesta byla, že jste to začal vysvětlovat představenstvo, management, jedna skupina lidí, druhá, ale objíždět republiku, vysvětlovat to a pořád dokola, každý den říkat, jdeme na ten severozápad. Prostě když někdo se zastavil, tak se popostrčil, když někdo chtěl jít ne přímo na severozápad, ale řekněme na sever, no tak se vrátil na cestu a pokud někdo chtěl jít na východ nebo na jih, tak prostě nedej bože na jihovýchod, tak prostě holt už v tom týmu pak dál nebyl. Ale takhle jsme objeli a rok jsme objížděli celou republiku, všechny organizační jednotky, všechny fabriky. Za 2 roky jsme snížili počet lidí o téměř 30%. Zjednodušili jsme systém řízení. A tohle je věc, kterou já to říkám, protože vlastně jedinou cestou k tomu úspěchu bylo, že jste vytyčil ten směr a šlo se za tím. A denně se vysvětlovalo a denně se dělali kroky tím směrem. A to není o tom, že vy to řídíte v detailech. Protože já nevěřím tomu, že ten Elon Musk, Steve Jobs i Thomas Edison řídili věci v detailech. Oni byli schopní do toho detailu, odborného, hlídat si ty základní věci. Byli geniální v tom, že dokázali vést tu odbornou diskuzi. Ale v podstatě dávali prostor, možná ne Steve Jobs tolik, tomu svýmu managementu k realizaci svých vlastních vizí, svých vlastních představ, svých vlastních snů. A tohle v podstatě je nejen o těch firmách, ale je to i o té společnosti. Ten premiér tady není od toho, aby řídil kde co a kde koho. Ten je tady od toho, aby vytvořil prostor, aby si v té zemi lidi mohli realizovat své vlastní představy, své vlastní plány, své vlastní sny, ale zároveň, aby ten tým denně vysvětloval, proč jdeme tam, kam jdeme, jaké kroky děláme, nemůže počítat s tím, že ty lidi na to sami přijdou. To prostě není pravda. Nemůžete nechávat prostor k šíření dezinformací. Když jsem měl tu firmu, tak to bylo také miliarda, 1001 příběhů, prostě, že tohle je jinak a tohle a odchází pracovat do Spojených států a tamhle do Francie a jinam a my ho nezajímáme. Musíte na to okamžitě reagovat. Je to strašně náročný job, ale kdyby Elon Musk nekomunikoval se svýma lidma, to je úplně jedno, jakou má hroznou pověst v médiích, jo. Ale tak by v životě neměl X-Space, neměl by Teslu, stejně tak Steve Jobs. A on také musel vyřešit ten základní rozpor se Steve Ozňakem. Ve chvíli, kdy ho vyřešil, tak pak pochopitelně mohl pokračovat dál. A stejně tak Thomas Edison. Já si myslím, že prostě ten význam osobností bude narůstat, to v každém případě, ale je potřeba se držet toho, že osobnost není ten, který má to, řeknu, jenom to charisma a že je tím showmanem a že udělá tu zábavu. Na to konec konců teďka dojel britský premiér. Prostě, když nedodáte ten produkt, když o tom jenom mluvíte, když zatím nic není, nedej bože, kážete vodu a pijete víno, tak prostě je otázka času, kdy zvlášť v této době skončíte. A já bych řekl, že všichni jsou zděšeni tím, co se děje za poslední 2-3 roky, ale podle mě každá ta krize je určitou příležitostí, aby se za A takový lidi objevili. A abychom my si začali trošku víc vážit v obyčejné systémové práce a netoužili jenom po té zábavě i ze strany politiků, protože od toho tady máme divadelníky a spoustu dalších. Jo. Prostě nezaměňujeme ty role. To bohužel tato doba virtuální reality jako nám hodně umožňuje, ale viděl bych to jako velkou příležitost, ale je to o tom, že prostě musíte vysvětlovat a pořád dokola, proč a náč a kterým směrem a jste strážcem hodnot. Když prostě někdo tím směrem nejde, tak na vás je to srovnat, aby to bylo správně. A ne, že to necháte být. Takhle to prostě nefunguje. Ztratíte okamžitě důvěru a budete horko těžko ji nabývat zpátky. Tomhle si myslím, že ta příležitost je a když se vrátím k panu Tomášovi Baťovi, teda mluvím česky, tak to je obdivuhodný příběh, co ten člověk a celá ta jejich generace dokázali a vlastně zničil. Když to vemete z ničeho, jenom to byla otázka vůle, ohromné vůle a přesvědčení o správnosti cesty a získávání každý den podpory všech zaměstnanců, všech spolupracovníků, všech partnerů o tom, že ta cesta je dobrá. A jestliže někdo z 3 000 města za 10 let udělá 30 000, které je nejlepší dneska sociálního vybavení v celé zemi, tak je to obdivuhodný výsledek. A myslím si, že takových lidí, ne že přímo jako je on, ale že tady máme hodně lidí v naší zemi, kteří by tohle v menším měřítku byli schopni zvládnout a je to jenom na nás, jestli jako jim dáme prostor a jestli je vyzveme, anebo jestli to necháme na těch, kteří se akorát umí nejhlasitěji ozvat a vystupovat rádoby zajímavě na náměstích. Mně zbývá než vám poděkovat za všechny ty úvahy, které tady zazněly. Možná bych z těch posledních minut vypíchl dvě vaše myšlenky. Jedna, že krize vždycky v době krizí, jak víme, vznikají nebo se objevují lídři, takže tohle je snad, doufejme, jednou z velkých pozitiv současné krize, protože bez pochyby to krize je. A ta druhá myšlenka, která je taky povzbudivá, je, že to záleží na nás. Tak, jak se postavíme k těm problémům, tak budeme utvářet naši budoucnost. Takže ještě jednou děkuju, přeji vám krásný teď už podvečer, ať už jste kde jste a budu se těšit, že se zase někdy buď virtuálně nebo fyzicky sejdeme k nějaké debatě. Děkuji za pozvání a budu se těšit v Praze. Naschledanou. Týden na nashledanou.